to zase vlastně už natáčí. No tak lidi, zdravím vás u našeho prvního logu a dneska budu si číst po severoutku a dělat různý blbosti a kraviny a všechno možné. Tak se uvidíme u další. To je ale kousek a další kousek bude naše hvězda. Tohle hvězda, ta se mě teda povedla, lidi, ne? Tak, teď víš si může být. Ale dneska každopádně asi už v našem dílem vlogu budeme končit. A jestli budou lajky, nebo sledujky, nebo to, odběry taky, tak když jsem natočil samozřejmě druhý díl, a i kdyby bylo trochu jiný, ale natočím. Tak čau.